Sumac. Ho malinko nadzvednem. Aha, co to je? To není sumac. Ach jo. Kuchně to na ten prut. Ne. Ne, on udělal výpad. Ne. Tak to nešílený. Milí rybaříci, milí kamarádi, obvykle tvořím video za účelem, že vás chci motivovat, abyste šli k vodě, abyste si užili rybařinu, ale výjimečně dnešní situace je taková, že prosím vás, k té vodě vůbec nechoďte, nerad bych se stal nějakou motivací, abyste šli k vodě, ale mě to tak strašně moc zajímá, že mě to nedalo. Chci chytit aspoň jednu rybu, chci vědět, co ty ryby dělají, jestli vůbec žerou. Takže si tady najdu jedno klidné místečko a zkusím tam nahodit na žížalu, který jsem včera nazbíral. Stačí tady na sídlišti, na trávníku. Stále prší. Nasadím si kapucku. No a zkusíme něco najít. Do kyblíku nejdřív dávám takhle mech. Mech tam si mi pak krásně uchovají. Takhle. Takhle čistěnkej, zeleňoučkej měšíček. No a pojďme už hledat. No, rychle zalej. Tady máme prvního adepta. Tak. Pomaloučku, nesmíme chvátat. Aby se nám žížalka nepřetrhla. A už ji tady máme. První žížalku. Možná slumím trochu ještě čelovku. Oni se tak nevyplašili, protože vidím, jak vždycky přede mnou zdrhají. A už mám tě. Další žížalka. Tak, ona pak po chvíli vždycky takhle povolí. No a pak už je kompletně celá. Krásná rousnice. Teď máme. Nevím, jestli to tady vidíte. Už za ní hezky tahám. A pomaloučku. Ať se nám prostě nepřetrhne. Měla by se sama uvolnit. Podívejte. To je fešák. Krásná. Rousnice. Tak. Podíváme se dál. Tam mám posledního žížaláka. Ne, on nám skoro utekl. Trošku si musím pomoct druhou rukou. A už dobrý. Pojď. Pomalučku. Posledního žížaláka. Pár už jich tady máme nazbíraných, takže snad to bude stačit na pár náhozů, no? Končíme. Pár těch nástrah tady máme a pojďme to tam zkusit hodit. Prosím vás, fakt nechoďte k té vodě. Pokud se někoho z vás týkají povodně, držím palce, ať to všechno dobře zvládnete, že nejste v nějaký kritický situaci a že máte možnost se pustit toto YouTubeový video. Volím tady zase velmi jednoduchou sestavu na plavačku, podběrák, žíželky a pojďme to tam mrsknout. Tak složíme si podběrák. Tady je fakt už silnej tok. A tady je trochu šance pod nohama, že se ta voda bude točit. Nevím vůbec, jaká je tady hloubka. Zkusím to takhle špičkou jemně. Jo, dobrý. Šance je, že bychom dosáhli na dno, je vysoký. Takhle už jsme na dně, splávek nám leží, takže malinko to zkrátím. Stojí to ještě trošku na šikmo, tak to ještě malinko snížím.
Je? Ryba tam byla, to je neuvěřitelný, já jsem asi něco podsek. Takže šance, že tady chytíme rybu, asi je. Pokud nějaká ryba už takhle je, tak to už je pozitivní. Píchneme tam hrousnicu. Na začátek klidně nějakou menší. Zkusím dát dokonce jenom půlku. Ať je to takový menší soustičko. Takhle hezky to plandá. Nechám další kus od broku. A už jsem zvědavý, jestli něco chytíme. Hala, hala, teď to vypadalo. Zkusíme přímo tady pod nohama. Tam je to zmizlo, tady je pod nohama. Tady se ta voda teda brutálně točí. Hele, záběr. Je to potopený a nic. Bylo to nadějně. Splávek zmizel. Ale asi jsou z toho taky vytřeštěný, takže moc nežerou. Něco jsme hned na začátku při měření hloubky podsekli, takže nějaká ryba tady být asi musí. Ale jsou z toho asi tak vyvrkočený, že radši nežerou. Přemýšlím, jestli ještě nepřidat hloubku a zkusit si s tím trošku pohrát. Tak nejspíš tím nic nepokazím, tak zkusím ještě zvětšit hloubku. Poslat víc to na dno. Tak tohle už je záběr. Jede to nějak divně. Je to potopený, je tam ryba. Ajajaj, je pryč, bohužel. Tak měli jsme šanci. Měli jsme šanci. Ještě to tam zkusím poslat. Tohle vypadá nadějně. To by mohla být ryba. Splávek už není vidět, nechám zažrat. Zásek. Je tam něco. Je tam ryba. Yes. Uhu. Tak to mám radost. Ať je to cokoliv, tak mám radost. Jupi. Jupi, jupi, jupi. Sumeček americký. Nikdy bych z té ryby neměl tak radost jako teď. Prostě. Teď si vážím každýho úlovku. Kor takovýhleho tlustýho sumečku amerického. To je na peján.
až tak zlý to nebylo. Každopádně máme úlovek. To chci fotku. Nikdy bych ze sumečka amerického neměl takovou radost jako teď. Sumečci jsou teda asi aktivní. Dal jsem tam ještě ten zbytek brousnice a zkusíme přelstit ještě nějakou další rybku. Každopádně bez rybky nejsme. Z toho mám radost největší. Trochu mě tady píchnul, takže je to cítit, jak to bolí. Je to fakt taková specifická bolest od toho sumečka. A teď to vypadá, že je tam další ryba. Ne, není. Evidentní je, že v tomhle místě se ta voda točí. A je fakt šance, že prostě nějaká ryba se tady zdrží. Ta ohromná masa, co tady pluje, to je fakt masakr. Jako nechtěl bych tam spadnout, no. Je tam další ryba. Tak to jsem si nevšiml, že tam byl záběr. A máme tady dalšího Američana. Tak soustičko ještě vypadá přijatelně, zkusíme to tam dát. Tak to mě překvapilo, ani ten záběr nebyl nějaký výrazný. A přesto tam ryba byla. Rozeznat záběr je trošku problém, si myslím. Tak zkusím to seknout. Jo, je tam. Je tam něco. Je tam něco dokonce i lepšího. Tak možná pustím brzdu. Hlavně to nesmí do toho širokého proudu. Protože pak nemám šanci na zdolávání. Sakra, sakra, sakra. Co to bude za rybu? Jejda, jejda. Tak tohle je na podběrák. Tohle nebude jen tak. Sumec. Takže pozor. Pozor. Máme tam sumce. Tak tohle není sranda. Tak tohle bude drsná zdolávačka.
Jej. Na plavačku to nebude žádná prdel. Tak ještě, že je tady takový břeh, že si můžeme dovolit trošku pochodovat, ale tohle bude asi tvrdý souboj. Tohle nebude sranda. Tohle nebude sranda. Nevím, jestli dobře vidíte ten vohnutý prut. A jestli dobře vidíte ten rychlej prout. Tak tohle to bude masakr. On jako není velký, co jsem ho viděl. Tak prostě není jako ohromnej, ale v tomhle proudu má opravdu šílenou sílu. Je žádná sranda. Tak pozor, tady už je splávek před náma. Trošku povolím brzdu, protože očekávám, že za chvilku bude chtít udělat výpad. Tak je tady. Drží se v tom proudu, v tom největším proudu samozřejmě. Není velký. Musím se dostat pod ním. Tak. Teď ho malinko nadzvednem. Aha, co to je? To není sumec, to je amur. To je pěkný amur, ale kde ho podeberem teď? Má strašnou sílu. Ještě můžeme jít tamhle po proudu. Tak zkusíme. Tak ho budeme venčit. Tady se na něj můžete podívat. Tady je před náma. Není velký. Ale tohle je boj. Tohle bude venčeníčko. Tak, stáhneme si ho takhle pěkně ke břehu tady. Tak, a teď je šance. Ne, on udělal výpad. Ne. Tak tohle je šílený. To je bez šance. Ach jo, koukněte na ten prut. To je šílený. To není sranda.
krásně ohnutý prut. Tak teď máme šanci trošku. Musíme to využít. Přimotat si zpátky pár těch metrů. Hlavně zkusit si ho vzít takhle ke břehu, kde je menší proud. A nebo ještě ho překvapit tím, že si to tak rychle takhle přimotáme. Hlavně nespadnou do řeky. Tohle je hrozný. To je šílený. To vypadá jako bez šance. Nabalil si sebou spoustu bordelů. No, pojď ke břehu, chlapče. Pojď. Pojď, buď hodnej. Je šance. Už je blízko. Už je tady blízko. Máme šanci, máme ohromnou šanci. Navedu si ho takhle k těm travinám. Už je tady pod náma kousek. Jo. Ne. Ne. Ach jo. Už to vypadalo tak nadějně. Už to vypadalo tak nadějně, on už tady byl skoro prostě u toho břehu. A tak už je tam zase někde v háji. Fakt šílený. Brutálně rozvodněná řeka. Brutálně rozvodněná řeka, šílený proud a já budu tady bojovat s nějakou boloňkou, tyjo. Samurem. To je challenge, tohle je opravdu challenge. Tak, jo. Buď hodnej, pojď ke břehu. Pojď ke břehu, pojď. Ještě kousek. Tak. Buď hodnej. Pojď sem. Ještě kousek. Jo, něco tam je. Vypadá to, že to zvládnem. Jo. Je to tam. Amur. Amur? Jo. No jo, to je Amur. No. Nádherný Amur. Krásnej. Tak se to povedlo nakonec. Tak. To je nádhera. Ten má 100% míru. Ten bude mít míru, ano. Ale nejspíš dostane svobodu. Jak to? Je to bojovník, potěšil. Aha. Tak. Díky. Děkuju moc. Vytáhl jsem si na něj sušimetr. A podívejte, 72. Nádherný.
topkovej. 73. No a milý Amorečku, zasloužíš si svobodu. Je fakt krásný. Uhu. Tak jo, jdu tě pustit. Mám nějaký nastávající projekty. Doufám, že mi přineseš štěstí tím, že tě pustím, tak pápa. A. Splníš mi nějaký to přání. Tak trochu ho takhle rozplavem. A vypadá, že s rozplaváním nemá problém. Už se mu i chce. Já bych zahučel a už je v huč. Tak to bylo rychlý. Tak zkusím ještě poslední nához. Už jakoby moc nedoufám, že by něco přišlo, protože tohle už je splněno nad mé očekávání. Doufám, že tímto nikoho fakt nenamotivuju, abyste šli k té vodě. Je to docela nebezpečný. A kde hledat místa, kde by mohly být ryby. Takováhle tišinka by mohla být fajn. Takhle koukneme na prousničku. A ještě aspoň jeden nához uděláme. Tak, kde to má hlavičku? Za hlavičku. Takhle. A zkusíme zatím půlku. Bordel z toho splávku ještě tady sundám. On se s cestou nabral šílenosti. Ten Amur. Ale musím říct, že já už jsem ani nedoufal, že bychom ho zdolali. Tak nejspíš na splávek blbě vidíte, on je tady pod špičkou. Není moc vidět, no. Takže máme tři ryby. Dva sumečci americký, jeden Amur. Jedna ryba nám na začátku spadla a ještě jedna spadla během měření hloubky, tedy při podseknutí, to se nepočítá. Takže úspěšný, no. Fakt to bylo jenom chvilinku a ta zdolávačka s tím Amurem. To se nečekal. Kdo by čekal, že se dá takhle takovouhle obludu chytit. Hlavně když chodím na meruňky a zakrmuju to, tak tady je splávek, nevím, co vidíte, tady přímo pod špičkou. Teď to zmizlo pod vodou, ale ryba to není. Už je tak asi fakt mizerně vidět. Uvidíme, až to budu sestříhávat, ale fakt už jenom jeden záběr ještě, prosím. Je to ryba. Haha. Tak tady máme dalšího adepta. Nějaká bojovná. Krása. Bohužel už se tolik nevidíte. Tak uvidíte, až bude ryba na břehu. Každopádně urputně bojuje. Jej. Nebudu tu rybu vůbec pouštět do proudu. Ale každopádně není to žádná sranda. Ty jo. Nějaká silnější ryba. Nebude to žádnej cajn. A budu se snažit fakt držet tady v tomhle koutku a ať ji ani nenapadne prostě vyjet na tu volnou vodu. Jestli vyjede na volnou vodu, tak máme opět o hodinu postaranou zábavu. Tak už jsem něco zahlíd. To bude, až to bude.
Ty jo. Krásný černý kapřík. No. Tak zase těžká zdolávačka. Puťa, puťa, puťa. Je tam. Tam da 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 da. Ej. Huh. Kapřík ale černý jak bota. Je trošku omlácený. Se podívejte. Je celý takový trošku omlácený jakoby tou silnou vodou. Ale tahle ryba se počítá. Podívejte. To mám radost. Krásný kapříček. Yeah. Tak ty jsme si zachytali. To jsem pak nečekal. Takže čekání na poslední rybu se vyplatilo. Je to kapr 44 cm, 3 porce. Ahoj. Ty, fakt černý kapr. Ahoj. No a předpokládám, že sotva mě vidíte. Velká paráda. Těším se na vás příště. Petrův zdar.